Dobrý den, milí televizní diváci. Poslední dačické zprávy v měsíci červnu jsou tady a já vás ráda provedu. Na Palackého náměstí vznikne kruhový objezd. Na konečném řešení problematické křižovatky se po několika letech dohodli zastupitelé souhlasem 14-6 hlasům. Kruháč se v centru města začne stavět v roce 2021. Na podrobnosti jsme se byli zeptat místostarosty města Jiřího Baštáře. Kruháč na Palackého náměstí nakonec vznikne. Konečné rozhodnutí padlo na červnovém zastupitelstvu. Jak ulevit přetíženému dopravnímu uzlu v dolní části městského centra, přitom radnice řeší už 8 let. Od roku 2011 se zpracovala první studie, která vyhodnocovala celkem 11 variant a z té vyšla nejlépe nebo doporučující varianta okružní křižovatky o průměru 26 metrů. Následně tato okružní křižovatka byla zprojektována do dvou stupní, a to územního rozhodnutí a stavebního povolení, kdy v rámci projektování a doporučení nebo požadavku Národního památkového ústavu byl tento průměr snížen na 24 metrů. 3 roky nazpět se začala znovu prověřovat možnost, zda by na náměstí nemohla zůstat klasická křižovatka. Vznikly 2 studie od 2 odborných agentur, obě ale dostaly stopku od policie kvůli nedostačujícímu rozhledu aut, která by přijížděla z Antonínské ulice. Akceptovat šla pouze možnost se semafory. Zastupitelé na svém zasedání projednávali 2 možná řešení, tedy okružní křižovatku o průměru 26 metrů, tedy navýšení oproti původní zprojektované, a druhá varianta průsečná křižovatka doplněná světelným signalizačním zařízením, které musí být v provozu 24 hodin. Zároveň k tomuto projednání bylo vyjádření jednotlivých komisí, protože tato koncepce byla projednávána nejenom na zastupitelstvu, ale předcházelo tomu projednání ve stavební, dopravní, památkové a komisi Palackého náměstí, následně v radě a potom až zastupitelstvu. Pro variantu kruhového objezdu se na červnovém zasedání vyslovilo 14 z 20 přítomných zastupitelů. S výjimkou památkářů dávají kruháči jednoznačně přednost i všichni odborníci, kteří mají k problému co říct. Veškeré komise doporučily řešení formou okružní křižovatky, stejně tak se vyslovila policie, stejně tak se vyslovila správa údržba silnic Jihočeského kraje jako budoucí investor této křižovatky. Národní památkový ústav zaujímá postoj k obou dvou řešením totožní a to, že není z jejich pohledu vhodný, nicméně je podmínečně přípustný. Pokud přípravy nic nezbrzdí, začne se kruhový objezd na Palackého náměstí stavět v roce 2021. Příští rok bude o doladění projektové dokumentace. Okružní křižovatka v Dačicích bude celá v asfaltu a vnitřní prstenec, který bude u průměru 5 až 6 metrů, bude dlážený z kostky. Tím pádem se nebude jednat o celkovou asfaltovou plochu, ale vizuálně bude tato plocha rozbitá právě tímto dlážením prstencem. Naopak nebude doplněn žádným dopravním značením, tím pádem bude v nutnosti přejízdný. Radnice hodlá přizvat architekta, který navrhne úpravu přilehlých prostor na náměstí, zeleně u Kancnířova sadu anebo parkovacích míst. Těch totiž z náměstí kvůli kruhovému objezdu zmizí zhruba 40. Stání poblíž centra ale hodlá město kompenzovat novým parkovištěm v ulici Berky z Dubé. To nabídne 100 míst ještě předtím, než se kruháč vůbec začne stavět. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Hlavně během letních prázdnin zažívají úřady větší nápor lidí, kteří chtějí vycestovat, ale na poslední chvíli zjistí, že jim propadl pas. Státní správa má pro občany 2 možnosti, jak si doklady vyřídit narychlo. Buď ve lhůtě 5 dnů, anebo dokonce do 24 hodin. Doklady potřebné k vycestování jsou třeba hlavně do zemí mimo Evropskou unii. Výjimkou je třeba Norsko nebo Island. Když je ale pas potřeba, a to navíc na poslední chvíli, plní se před vycestováním přepážky na úřadech s žádostmi o takzvaný pas narychlo. Dnes jsou úřady s rozšířenou působností schopné vyřídit cestovní doklad do 5 pracovních dnů a žadatel za pas narychlo zaplatí 3 000. V případě dítěte pod 15 let je to dokonce jen 1000. Pokud je i lhůta 5 dnů dlouhá a doklad je třeba vyřídit ještě rychleji, mohou si na úřadech lidé zažádat i vydání pasu do 24 hodin. To je už ale za 6 000 a cestovatele pod 15 let vyjde na 2 000. Pas vyrobený do jednoho dne se navíc musí vyzvednout na ministerstvu vnitra. Na každý pád je dobré kontrolovat si cestovní doklady s předstihem a pokud se blíží konec 10leté platnosti pasu, požádat si o znovu vystavení v běžné vydávací lhůtě 1 měsíce. Čekání na doklad je sice delší, ale finančně se vyplatí. Dospělého vyjde jen na 600 a dítě pod 15 let na 100.
Vylepšit dva přechody pro chodce plánuje město Dačice u Hradecké ulice. Radní se na svém 18. zasedání rozhodli zažádat o dotaci na osvětlení a bezbariérovost obou míst. Osvětlit přechody Getova Hradecká a Hradecká Pantočkova se chystá dačická radnice. Obě místa se navíc mají ještě dočkat bezbariérového přístupu, včetně varovných a signálních pásů. U Getovy a Hradecké ulice se ještě plánuje celý přechod posunout, aby chodci měli lepší rozhledové podmínky. Úprava obou míst má finančně vyjít odhadem na 300 tisíc korun. Na akci teď město požádalo o dotaci ve výzvě Místní akční skupina Česká Kanada Bezpečná doprava 2. Pokud bude žádost úspěšná, mohou Dačice na realizaci získat až 95% veškerých nákladů. V případě, že město peníze dostane, se přechody úprav dočkají v příštím roce. Základní škola Neulingerova v Dačicích svým žákům nabízí také zájmové kroužky a školní kluby. Děti se mohou přihlásit do kroužku deskových her, hudebního, mysliveckého kroužku anebo na tvořivé dílny. Kluby mají v současné době k dispozici dva. Pro ty, co rádi čtou, je to klub čtenářský. Zvídavé děti si zase nenechají ujít klub badatelský. Žáci základní školy Neulingerova mohou pravidelně navštěvovat 4 zájmové kroužky podle svého výběru. Je to kroužek deskových her, kde děti hrají s různýma hrama, potom máme kroužek hudební s hudebním nástrojem, kroužek tvořivé dílničky, který dneska uvidíte, a ještě máme kroužek myslivecký. To je u nás taková teď novinka, takže děti se seznamují, poznávají zvířata. Nedávno jsme měli i besedu s myslivci ve škole, takže se to krásně napojilo, hodilo se to tematicky k tomu, co už děti znají z kroužku. V rámci tvořivých dílen děti vyrábějí z různých materiálů, v oblibě mají především keramiku. Děti jsou rádi, že se vyrobí vlastně dárečky ke dnu maminek, k Vánocům, prostě i tematicky zaměřujeme to naše vyrábění k ročním obdobím a tak. Potom hodně vyrábíme z textilu, tak děláme různé koláže, i obrázky na zeď, z papíru, z různých materiálů, z přírodnin. Před začátkem prázdnin se školáci pustili do výroby exotických zvířat z papíru, která během léta určitě uvidí v zoologických zahradách. Nebaví z papíru dělat. Baví mě keramika a vyráběli jsme kočičku. Kromě zájmových kroužků mají děti k dispozici také školní kluby. Stálicí je klub čtenářský, novinkou pak klub badatelský. V něm se školáci zaměřují na věci, které se nevejdou například do hodin fyziky, přírodopisu nebo environmentální výuky. Děti si vlastně zkoumali věci jakoby pomocí mikroskopu, chodíme ven na vycházky, kde vlastně zkoumají jako přírodu, používají u toho třeba techniku, jako je třeba tablet, takže si fotí, potom ty obrázky jakoby zpracovávají dál třeba na počítači, kdy vlastně si tisknou, vyrábí si nástěnky. Pokud je ošklivé počasí, zavítají děti uvnitř školy například do oblasti fyziky. Zkoumali třeba tlak vzduchu. Zkoušeli, jak ten vzduch jako funguje, jakým způsobem může jako udělat nějakou práci. Jo. V zimním období jsme třeba si z fyziky půjčili elektrický proud, takže jsme vlastně vyráběli různé elektrické obvody, jednoduchý elektrický obvod, který vlastně si tady montovali pomocí stavebnic a zkoušeli tedy, jak funguje, z jakých částí je složen a takovýhle. No. Zvídavé děti ale nenechávají vše na učitelích. Občas přijdou i se svými vlastními nápady. Žák přišel s nápadem, že bychom třeba mohli si vyrobit máslo, takže jsme vlastně si zakoupili jakož smetanu klasickou a utloukli jsme si v kuchynce školní jako máslo. Před koncem školního roku se pak ještě školáci zabývali tlakem v kapalinách. To vše formou pokusů, které děti baví. A na závěr nechyběla ani vycházka do letní přírody. Z Dačic Lucie Váchová. Patnáct bodů v programu má letošní festival Dačická kostka. Spolu se známými hvězdami se veřejnosti předvede ještě třeba Dačický Tyl s novou hrou. Na všechny divadla, muziku i filmy jsme se pro vás byli zeptat v kulturním domě Beseda.
Ráda bych pozvala všechny na tradiční letní kulturní festival Dačická kostka, letos už 22. ročník, který se koná na nádvoří státního zámku Dačice. Začínáme 4. července a čeká nás téměř 2 týdny nabitého programu. Čekají nás pohádky pro děti, divadla, stand-up komedy, koncerty různých žánrů, od country, folk, popu, rocku. Bude to opravdu pestrý program, letos jsme na něj opravdu velmi pyšní, myslím, že se nám hodně povedl. Festival zahájí Olga Lounová svým koncertem, na který si pozvala hosty Kamilu Nývltovou a Honzu Kopečného, takže to bude moc krásný hudební večer. Co bych ještě vyzdvihla z těch koncertů, tak zahájení má na starosti kapela Hrůzy, Michala Hrůzy, František Nedvěd vystoupí, Radka Fischerová, Ilona Čáková s obrovským big bandem. Co se týče divadel, tak velkým tahákem jistě je premiéra nové divadelní hry Vše o ženách místních dačických Tyláků. Letos opět přivědou do Dačic komedianti na stojáka, Ester Kočičková a další. Za Dačice letos na festivalu vystoupí Sebranka Jazz Orchestra, po které pustíme letní kino Bohemian Rhapsody, což si myslím, že na tom nádvoří zámku bude krásný zážitek. Prodej už je zahájen, permanentky je možné zakoupit na infocentru Dačice a na jednotlivá představení je prodej v rezervačním systému města Dačice. Další ročník pivních slavností nachystali v Chlumci místní dobrovolní hasiči. V bohaté nabídce druhů piv bude sbor čepovat i chlumeckou pouťovou. Na jejíž výrobě se hasiči taky sami podíleli. Akce bude mít letos navíc charitativní rozměr. Chtěla bych vás pozvat na pivní slavnosti do Chlumce, které se budou konat v sobotu 6. července od 15 hodin. Odpoledne bude hrát dechová kapela Malá muzika, od 20 hodin bude hrát rocková kapela Kalibr. Můžete se těšit na několik druhů piva a letošní novinkou je chlumecká pouťová jedenáctka. Toto pivo si sami vyladili a uvařili členové SDH Chlumec v pivovaru Kamenice nad Lipou. Dále nebude chybět ani občerstvení, jako je třeba sekaná v housce, bramboráky, srnčí guláš, a milovníci kávy se můžou těšit na ručně lisovanou organickou kávu. Bude i doprovodný program, a to je vystoupení mužů a program i pro děti. Letos jsou pivní slavnosti benefiční. Rozhodli jsme se výtěžek věnovat Vojtovi, který bojuje se zákeřnou chorobou, a my mu chceme pomoct alespoň finančně, proto vás prosíme, přijďte podpořit Vojtu a budeme se těšit na vaši návštěvu. O předposledním červnovém víkendu se konal už druhý ročník dačického letňáku. Letní amfiteátr zaplnili jak velcí, tak malí návštěvníci. Pojďte se s námi podívat, jak si den plný zábavy užili. Dobrá hudba, nadšené faninky, které neunavně tančily pod pódiem, dobré jídlo i pití. Takový byl letošní ročník dačického letňáku. Co se týče kapel, tak zahájilo dačický Bank on Time přes vzduch Dačice. Potom teďka hrajou Street 69, následují Like It, pak Pavel Celta, hlavní hvězda, a 4hodinový program večer obstarají Red Sox Orchestra. Nechyběla ani lákadla pro děti. Zatímco rodiče mohli například ochutnávat pochoutky z grilu, jejich ratolesti si zábavu rozhodně našli. Je tady malování na obličej, skákací hra, různé tvořivé dílny. Právě tvořivé dílny zaujaly hlavně trošku větší děti. A co všechno si mohli vyrobit? Škrabošku, záložku do knížky, anebo navléct náramek z různých korálků. Takže se tady najdou aktivity i chlapci, i děvčata. Plno pak bylo u soutěžního stanoviště. Tady mohli děti získat i drobné dárečky, jako sladkosti nebo třeba pravou indiánskou čelenku. Museli ale také ukázat, co všechno umí. Třeba tady zrovna v těch balonkách jsou schované různé věci, tam třeba rýže, mouka nebo různé materiály přírodní, a děti vlastně musí po hmatu poznat, co v tom je. Pak jsme tady připravili takovou opičí indiánskou dráhu, kde se vlastně vyzkouší svoji mršnost, jak umí skákat, jak umí chodit na chůdách. A potom tamhle si vlastně vyzkouší, jakou mají mušku s naší kovbojkou, kde si můžou ulovit naší krávu tamhle tím kruhem, a nebo nakrmit naše kuře. Vyzkoušela jsem si vlastně už všechny atrakce a nejvíce mi asi líbí chudy a tady to probírání těch kuliček a poznávání pohmatu.
A potom vlastně všechno se mi tady jako líbí, že je tady občerstvení, můžeme se najíst, napít a všechno, ta žence jako je to tady fakt hodně dobrý. Přelezl jsem přes provaz, přeskákal jsem prkna a skákal po jedné noze. Já jsem si nechala namalovat tygra a je to tadyhle super. Moc se mi líbí ty indiánský kovbojská stanoviště. Už teď se organizátoři pomalu chystají na příští ročník. A jak říkají, co se týče kapel, rádi by pozvali zase nějaká zvučná jména. Jejich přáním je prý například Marek Ztracený. Jestli se vyplní, sice zatím není jasné, i tak se ale rozhodně máte na co těšit. Z Dačic Veronika Pohanková a Lucie Váchová. Fotbalový turnaj mládeže se o předposlední červnové sobotě konal na dačickém stadionu. I přes nepříliš příznivé počasí si malí sportovci akci užili. Jak skvěle to zvládají s míčem, předvedli tentokrát děti ve věku od 7 do 11 let. Turnaje se zúčastnili nejen fotbalisté z Dačic, ale například i z Českých Budějovic nebo z Vysočiny. U mladších přípravek tady máme 7 týmů, hraje si systémem každý s každým, na dvou hřištích, takže to odsejpá, ty děti vůbec jako nesedí, takže jenom hrajou, což je fajn. Malé fotbalisty si trenér chválí, jak říká, o některých možná ještě v budoucnosti hodně uslyšíme. Máme hodně šikovných kluků a z každého ročníku jeden nebo dva kluci jezdí hrát do Budějovic, do Dynama, jakoby vyšší soutěže. Hraju fotbal, protože mě baví a protože se chci hejbat a chci mít kamarády a chci to dostáhnout co nejdál, třeba až do zahraničí, třeba do Španělska. Já jsem nejdřív hrál jako florbal, ale z problémových, že já jsem měl skřivenou páteř, takže jsem nemohl. A tak nakonec jsem začal hrát fotbal, tak prostě z mě to začalo bavit. A když tréninky mám 3x týdně. Můj vzor je Cristiano Ronaldo. Malí fotbalisté z Dačic se v rámci sportu podívají i do zahraničí. Zúčastnili se například turnaje v Holandsku nebo v Rakousku, kde předloni skončili na 3. místě. Z Dačic Veronika Pohanková a Lucie Váchová. Dačické zprávy končí. Hlavně dětem přeji příjemný začátek prázdnin a na viděnou se budu těšit zase u některého z dalších zpravodajství. Thank you.
Zastupitelé města na svém červnovém zasedání vybrali občany, kteří dostanou cenu města Dačice za uplynulý rok. Obyvatelé Dačic poslali na radnici celkem 8 návrhů, ze kterých samospráva zvolila Martina Hudínka. Ten loni zachránil život svému sousedovi. Další oceněný bude Karel Mandelík za celoživotní působení v roli pedagoga a vychovatele. Badatel a spisovatel Michal Stehlík dostane cenu v kategorii kultura a ocenění se dočká i Dana Krtková za celoživotní působení v Červeném kříži. Cenu dostane ještě František Stejskal, který je v čele svazu tělesně postižených, a Vlastimil Kolomazník, který v Dačicích provozuje letecké muzeum. Ocenění se budou předávat na podzim během akce Dnešní večer patří vám. Loni ceny dostali dva občané Dačic. Jedno ocenění obdržel Ladislav Říha, který na sportovní scéně působí už půl století. Za tu dobu si vyzkoušel pozice aktivního sportovce, trenéra mládeže, ale i funkcionáře a známý je třeba jako předseda tělovýchovné jednoty v Dačicích. Cenou města byl loni vyznamenaný taky autor Vítězslav Jindra v kategorii kultury. Pochlubit se může už 4 knihami a ocenění si vysloužil hlavně za přínos v oblasti regionální literatury. Zatímco letos se ceny města budou předávat už po 7, teď vám nabídnu připomínku z předešlého ročníku. Tak se dobře bavte. Takže dobrý večer, přátelé. Já jsem hrozně rád, že jsme se tady takhle sešli. A myslím, že už se z toho stává pomalu krásná tradice. Že ji děláte ve svém volném čase a že ji děláte zadarmo. Tenhle měsíc zase není žádný volný víkend. Takže opravdu těch akcí je strašná spousta. Na vás, kteří se staráte o to, aby se nám Dačicích dobře žilo, a kteří se staráte o to, aby jsme tady byli pospolu. Takže na vás. Krásný antré, děkuju, jak jsi tady krásně řekl. Já v první řadě oceňuji odvahu organizátorů tady toho večera pozvat si takovou krásnou akci stand-up komika, ale uvidíme. Říkal jsem si na úvod, že bych se vám trochu představil, protože mě asi tady v sále třeba všichni neznáte. Vy mě tady neznáte nikdo, co? Chtěl jsem vám jenom říct, kdybyste někdy jeli po D5 někam na západ, zastavte se u nás, rádi vás přivítáme, srdečně, lidi jsou tam taky dobrý, tak jak u vás. Jenom dávejte bacha, máme tam fakt ostrý městský policajty. Ty tady nejsou, že? To jsou dobrovolný spolky tady dneska. Já dostal jenom 2000 pokutu za to, že mi svítilo jenom jedno světlo. Fakt. A vůbec jsem jim nemohl vysvětlit, že to nevadí, když jedeš na motorce. Tak. Tolik žebráku. Co jsem vám řekl ještě? Já zabíjel zvířata z nedbalosti od malička, ale nemohl jsem za to. Když mi bylo asi 6 nebo 7, jsem si pořídil andulku. Říkal jsem si, nechám jí proletět, myslel jsem to dobře. Nejsem blbý, zavřel jsem všechny okna, tak si první zlomila vás. Já se říkám, kde je ta vina, jestli za to můžu. Pak jsem si pořídil kočku, protože kočky mají 7 životů. Nemají jeden, jako my všichni. Nevěřil byste, kolik centimetrů čtverečních může mít skalár, když ho máte nalepený v lampadě. Udělal jsem si svoje první sushi malý. Já vím, že některé věci úplně třeba neradě slyšíte, jo, ale tenkrát, když jsem já byl malý a vyrůstal, tak jsme nebyli, mně přijde tak úplně k těmhle věcem jako přecitlivělý jako dneska. Mě můj fotr, já jsem byl na vesnici, mě můj táta učil střílet na vrabčáky, tak to bylo. Mě můj táta učil zabíjet vrabce a já se vám přiznávám, já to dělal rád, mě to bavilo. Já jsem si připravil jako sniper, jste tady taky někdo, kdo si to dělal 100%. To byl náš PlayStation ve 3D tenkrát. Vrátím se zpátky k tomu, jak to horče muzelo. Já to nevím, nejsem si tím jistý, ale mám takový podezření, tak to bylo. Kolik bylo parkovacích míst všude, žádný modrý zóny, nic takového všude bylo místa. Průměr osobní automobilů na informáci byl asi 0,12. Náš to byl na vědět si hlavní město, ale nevěřil.
Jelikož při studiích hrál v Českých Budějovicích dorosteneckou volejbalovou ligu a zapojil se do volejbalu také v Dačicích. Dobře zapadl do družstva mužů, které hrál krajský Přebor. Zapojil se také jako trenér a rozhodčí třetí třídy do přípravy a tréninku dorostenců. Od roku 1973 vykonával více jak 30 let funkci předsedy oddílu volejbalu, působil také v hlavním výboru tehdy ještě Kovinodu Dačice. Od roku 2008 do letošního roku, tedy více než 10 let, zastával funkci předsedy tělovýchovné jednoty Cetropen Dačice. Co možná nevíte, do 33 let hrál ve dvou kapelách, než se rozhodl věnovat naplno sportu. Tam už možná do toho ta manželka vstoupila. Svojí dlouhodobou činností v oblasti sportu se zasloužil o to, že v Dačicích patří sport k hlavním odvětvím volnočasových aktivit. Tolik krátký brajlony Konaříže a já teď poprosím vedení města, aby se ujalo své role a předali panu Říhovi ocenění. Kdybyste to neviděli, tak předáváme květinu, pamětní list a skleněnou kostku. Vážíte, co je takový ten akt, na který nejraději vzpomínáte? Dobrý večer. Na úvod neformálně poděkování za tuto tak významnou cenu. Poděkování panu starostovi, zastupitelstvu i výkonnému výboru, které jsem to na Dačice, který mě navrhli. Samozřejmě poděkování manželce, který to vydržela. Stopu století se mnou. A těm úspěchům samozřejmě těch zážitků bylo v té sportovní činnosti, což mi tady sportovci dost větší, jak říkají bratři a měli v tom, poněvadž z toho sportu je vždycky mimo těch výkonů i dost zábavy a legrace a všeho ostatního. A myslím, že tak ten největší úspěch mimo reprezentaci Dačic ve volejbale snad tedy to, že před tím 10 lety, jak říkám, zde pan Šťastný se podařilo společně s výborem, pod novým výborem, který se to tak stabilizovat. Netušil jsem, že během půl roku vezou Kostřici ze skříní v podobě asi 400 000 dluhů tělovýchovy a snad je zásluhou mojí a hlavně teda zásluhou výkonného výboru, paní ekonomiky pokladní, že během třech let jsme dluh smazali a předával jsem letos v březnu funkci mému nástupci, panu Šidorovi, mírný přebytek řádově několik set tisíc korun mohu říci. Takže ještě jednou děkuji. Učitel pedagogického pracovníka za našem zemědělském učilišti vybrali s tím, že jsme byli vlastně dva v kraji v počtu potom celorepublikovým odměněním vlastně ministrem zemědělství, ministrem školství a přímo potom vlastně předsedou vlády. Tak a my se pomaličku dostáváme k předání ceny města Dačice za 2017 druhému z ocenění, který je v oblasti v kategorii kultura pan Vítězslav Jindra.
případě krátký medailonek pana Jindry. Pan Jindra začal s publikační činností psaním článku o Otokaru Březinovi a Josefu Florianovi v odborných časopisech. Zajímá se o regionální historii. Nejprve začal vyhledávat pověsti z Dačicka a blízkého okolí. V roce 1997 pak napsal knihu pověstí z Dačicka Srnatý věštík. Po úspěchu této knihy napsal pokračování pověstí, tentokrát z oblasti jižní části Českomoravské vrchoviny s názvem Divous Horác. Poté se začal zajímat o dějiny jeho rodné vesnice Malého Pěčína. Podařilo se mu vyhledat mnoho cenných dokumentů v muzeích a archivech, zvláště pak v Moravském zemském archivu. V roce 2013 tak vznikla kniha Dějiny Malého Pěčína. O tři roky později, v roce 2016, napsal podobně koncipovanou knihu o dějinách Buče s názvem Až za Bučí, anebo Bylo, nebylo v dějinách Buče. Kromě těchto knih se autorsky podílel na publikaci knihy 100 let budovy školy v Dačicích a Kdo byl kdo na jeho západní Moravě. V letech 1998 až 2002 působil jako externí zpravodaj Českého rozhlasu České Budějovice a v letech 2002 až 2007 byl kronikářem Dačic. V současné době má dokončený rukopis knihy pro děti s názvem Cestovatel Bubutaj, který však ještě nebyl vydán, a je také kronikářem města Znojma. V tomto případě poprosíme lidi dneska, aby předali panu Jindrovi ocenění. Teď už tady pokladí pár otázky, které se za chvíličku dostaneme. Co se týká té oblasti, v rámci které se ocenění, je to trošičku netradiční, tak nás určitě všechny zajímá. Minimálně pana Baštáře, jak jsem slyšel, jak jsi se dostal k tomu, že píšeš knihu? Tak tu otázku jsem nečekal. To jsem byl rád. Tak samozřejmě od mládí hodně čtu a už jako v podstatě v té pubertě nebo tak, jak to někdy bývá, člověk začne nějaký ty povídky nebo básničky, ale vesměs to mělo úroveň takovou, že dávno je to někde v koši vyhozený na skládce, ale přece jenom časem jsem se dostával k těm pověstem. Byla to asi nějaká náhoda, že ty pověsti mě začaly zajímat, že se začaly nabalovat jedna po druhý. A jak je člověk takový patriot tady, malopěčínský a dačický, tak jsem těch pověstí najednou začal sbírat víc a víc. Jezdil jsem po archivech, po muzeích a podobně, po knihovnách. Takže pak vznikly ty dvě knížky, těch pověstí jsem nazbíral jen kolem 400 a v těch dvou knížkách jich je nějakých 130 jenom. Takže on materiál by ještě byl, ale už tak nějak tohle období mám za sebe. A pak jsem se z toho dostal na ten třeba ty dějiny Malého Pěčína, tak to zase. Právě protože nic takového tady nevzniklo celá léta, takže jsem si říkal, napíšu nějaký článek třeba do vlastně jedného sborníku dačického. A to by bylo třeba 10 stránek nebo tak, a nakonec to bylo 250 skoro. Když člověk se do toho pak nějak pustí, tak je to nějak samo. Tak děkuju. Dámy a pánové, pan Vítězslav Jindra.
ocásek, ouška. Jseš sice fenka a přitom i taková kočka. Jo, sypiš, jsem talent. Počkej, nejdřív ti vysvětlím, co dělá kočku kočko. Předvedu ti pár situací a ty budeš reagovat jako kočka. Jesat! Přines. Já. Ne, aportování je propaka. Ty máš navíc. Kočka pád vyrovná. Vážně? Jak to dělá? Jo, zvládla jsem to! Poduješ. Jen běž, kočky chodí na písek. Rozhodně ne, to po mně nechtěj. Bando, našel jsem panocky. Mele. Hop, a ocáskem do ksichtu. Bez vás zadkem do hrnku. Podupej klávesnici. To je ono. Kafe na komputer. A dolů. Pěkný. Jo, jsi dobrá. Jsi nejlepší kočka, jakou může fenka bej. Sněz čimču. Cože? Kočky ptáky žerou. Ty chceš přinutit sežrat čimču? Ne, dělám si... Bridget, ne, jsi... Zlej pes, zlej kočko pes. Au, pardon. Jsi s málem zapomněl, mej. Tohle ne. Banány ne, fajn. Dva týdny v Evropě. Bude to bomba. Na ten výlet se těším, že budu s MJ. Moc ti to sluší. A proto za to stojím? Ne, to ne, tak to nemyslím. Dělám si srandu. Myslím, že se jí líbím. Tak to je milý. Připomínám. Konečně se my dva poznáváme, Spider-Mane. Vy jste Nick Fury? Něco si obleč. Jedem na výlet. Brzy uvidíte. Myslím, že nám Nick Fury právě zkazil prázdniny. To je hustý. Máš talent, Parker.
ale tohle je velký sousto. Troufáš si na něj nebo ne? Slyšme to sám. Tvoji kámoši jsou v Brindě. Co s tím uděláš? Radši trochu ustup. Spider-Man, daleko od domova. Co je to za chlapa? Vypadá jako Iron Man a Thor dohromady. Spider-Man je lepší. Co máš furt se Spider-Manem? Je to dobrý soused, má hustý oblek. A já ho respektuju. Jak je nula? V kinech v roce 2019. Ocásek, ouška. Jseš sice fenka a přitom i taková kočka. Jo, jsi piš, jsem talent. Počkej, nejdřív ti vysvětlím, co dělá kočku kočko. Předvedu ti pár situací a ty budeš reagovat jako kočka. Jesat! Přines. Jo! Ne, aportování je propaka. Ty máš navíc. Kočka pád vyrovná. Vážně? Jak to dělá? Jo, zvládla jsem to! Voduješ. Jen běž, kočky chodí na písek. Rozhodně ne, to po mně nechtěj. Bando, našel jsem pamocky. Mele. Hop, a ocáskem do ksichtu. Bez vázatkem do hrnku. Podupej klávesnici. To je ono. Kafe na komputer. A dolů. Pěkný. Jo, jsi dobrá. Jsi nejlepší kočka, jakou může Fenka bej. Sněz Čimču. Cože? Kočky ptáky žerou. Ty chceš přinutit sežrat Čimču? Ne, dělám si... Bridget, ne, jsi... Zlej pes, zlej kočko pes. Au, pardon.
Vybrat ten správný zážitek je někdy pěkný oříšek. Máte strach, že šlápnete vedle? S poukazem do kina neuděláte chybu. Obdarovaný si vybere film podle chuti i nálady. Od 1. listopadu můžete na infocentru Dačice pořídit dárkový poukaz do kina Beseda v hodnotě 130 korun s platností 6 měsíců. Dárkový poukaz lze využít na všechny filmy, které promítá kino Beseda.